Když přijdeme k další situaci, která mi přijde také velmi zajímavá. Jde o astma, ale jde také o skromné být, které normálně užívali méně než 0,3 gramu omega-3 denně na červené ploše dole u grafu. Ve studii byly požádány, aby zvýšili svůj příjem během těhotenství na 2,4 gramu. A vzhledem k hmotnosti těchto matek to znamená, že snadno dosáhnou více než 8% v krvi. Jedná se o dánskou studii, ale zajímavé na ní je, že sledují děti po narození až do 5 let. A viděli, že v rozmezí 5 let došlo u více než poloviny dětí, u 54% dětí, 54% snížení počtu dětí, které během prvních 5 let života dostali VIS a astma ve srovnání s kontrolní skupinou. Že je velmi snadné získat nějakou příznivou situaci. Dobře, jdeme dál. Poslední příklad, který uvedu, se týká krevního tlaku. Tento test nebo projekt byl proveden v univerzitní nemocnici v Reykjavíku na Islandu, kde měli asi 100 osob starších 50 let, které měly vysoký krevní tlak nebo hypertenzi a byly randomizovány do 3 různých skupin. První skupina dostala bilanční olej jako olej. Druhá skupina dostala vyvážený olej jako prášek nebo mléčný koktejl, který jsme v té době měli. A pak tu byla kontrolní skupina. Intervence spočívala v tom, že tato skupina užívala 1,5 gramu omega-3 denně z vyváženého oleje po dobu, kterou doporučoval olej. A nakonec zjistili, že obě skupiny užívající vyvážený olej si snížily krevní tlak v průměru o 7 mm rtuti ve srovnání s kontrolní skupinou. And this is so what does this mean in practice? Co to znamená v praxi? Když se posuneme dál? Existuje studie na základě více než 600 tisíců účastníků nebo 120 různých studií, která byla publikována v Lancetu Dýna v roce 2015, která ukazuje, že vysoký krevní tlak nebo konstatování, že vysoký krevní tlak je celosvětově hlavní příčinou úmrtí, kterým by se dalo zabránit. Pokud snížíte vysoký krevní tlak o 10 mm rtuti, snížíte úmrtnost na kardiovaskulární onemocnění o 13%. Snížíte-li krevní tlak více nebo méně, snížíte úmrtnost nebo kardiovaskulární onemocnění úměrně. To znamená, že už při 1,5 gramu bilanční omega-3 z vyváženého oleje ho snížíme o 7 mm rtuti. Ale když půjdete a pak se můžeme posunout dál. Když se zeptáme Evropského úřadu pro bezpečnost potravin, tak nám řeknou, že pokud budete mít příjem 3 gramů omega-3 denně, přispěje to k udržení normálního krevního tlaku a ke snížení hladiny triglyceridů v krvi, což je další rizikový ukazatel kardiovaskulárních problémů. Pokud jsme měli vybraný příjem 1,5 gramu během studie, kterou vědci provedli, ale vidíme, že kdyby použili normální vyvážený příjem oleje, který je vyšší, pak bychom pravděpodobně dosáhli ještě lepšího snížení krevního tlaku. Dobře, a to je asi jen shrnutí některých nízkých chronických zánětů, kterých se dosáhne, které jsou publikovány. Když zvýšíte hladinu omega-3 nebo vyrovnáte poměr kyseliny arachidonové v krvi z příznivého proti astmatu na snížení krevního tlaku, jak vidíme při snížení úmrtnosti o 70% v sekundární prevenci kardiovaskulárních onemocnění, potlačení zánětu u pacientů s artritidou a normalizaci krevního tlaku v závislosti na tom, kolik ho přijímají. Většina z toho je ukazatelem toho, že zvýšením hladiny omega-3 nebo snížením poměru mezi kyselinou arachidonovou budete mít také dlouhodobý účinek, tiše se, rozvíjející chronický zánět, který je součástí odpovědnosti za většinu těchto případů. So most of this is an indicator of that by
increasing the omega-3 level or by lowering the balance between arachidonic acid, you will also have an effect of the long-term low silently developing chronic inflammation, which is part of the responsibility for most of these cases.